Tak je pondělí 18. září, jsme na letišti v Příbrami, tady v tom hangáru za mnou. Už vlastně děláme poslední přípravy na letadle, ještě poslední prohlídku. Jinak startovat novou expedici, která se jmenuje Aeropostale 2017, budeme ve středu, letíme do Štrasburku nejdříve a potom ve čtvrtek, podle počasí, buď to ve čtvrtek nebo v pátek dopoledne, bychom se chtěli dostat do Toulouse. Tentokrát letím se svým kolegou Milošem Dermíškem z Flying Krevy, takže to bude veselější cesta. V pátek bude jako slavnostní zahájení u starosty města Toulouse a v sobotu vyletáváme přes Španělsko do Maroka, potom přes Mauritánii do Senegalu. Takže to je asi k té cestě, jinak věřím, že Aeropostale většina z vás zná, je to vlastně předchůdce letecké společnosti Air France. Aeropostale letala od roku 1919 do roku 1935, kdy vlastně potom ten její majetek převzala Air France a pokračovala dále. Ale jinak Aeropostale je právě známá tím, že převážela poštu nejdříve teda mezi Francií a Marokem, Senegalem a později vlastně až teda do Jižní Ameriky. U ní letal také známý spisovatel Saint-Exupéry, takže je to skutečně ikonická záležitost a já věřím, že naše reportáž, která bude vlastně začínat naplno v pátek nebo respektive v sobotu, tak že vás zaujíme. Takže budu se těšit na váš zájem, my budeme doplňovat fotky, videa i příběhy z té cesty a si myslím, že to bude zajímavá záležitost. Díky a zatím na shledanou.